Takže čus lidi, já jsem Pepa a vítám vás u nového videa z hry Train Sim a jsem tady s Trainem a pojedeme osobáky já pojedu z Roudnice do Ústí nad Labem a Davdo, ty pojedeš odkud osobák? Já pojedu z Ústí nad Labem do Roudnic nad Labem. OK, takže můžeme začít. No. Takže já už teda tady zavírám dveře a odjíždím z Roudnice. Tak. Mezi tím já nakladem cestující ještě v Ústí. AFBčko. Říká se tomu u Pantera AFBčko, tady toto. Já vím. Ben. Takže v dalším videu s Trainsem bych chtěl udělat labe s lokomotivou řady 151-023. Ale nevím, jestli si na ní stihnu vydělat, ale chtěl bych se s ní projet na laby. Chtěl bych udělat takový delší video z toho. Jediný, co je blbý na těch 151 v Trainsemu, že jsou moc malý oproti těm vozům, no. Nebo kámo, nebo MS2 bych chtěl, co mi taky líbí. Že to je zase až moc velká. Právě no. A má hezkou houkačku. Nebo MS2. Ale je zajímavý, že Vectron tady jezdí na smetách, který na střídavinu a MS3 jezdí na sběrač, který na stejnosměr. Aha jo. No nic, mezi tím já už vidím z Ústí nad Labem a moje příští zastávka je Hrobce. A moje příští zastávka je jdu do Hrobce, trošku to tady zrychlíme. Tak by mě zajímalo, naschvál napište do komentáře, co je tady to za věc. Jen tak mě zajímá, kolik lidí to ví, co je tady ta věc. A už přijíždím do Hrobce. Co ty, Davdo? Já už to dolní se lezli. Já ty spíleny to tak nesnáším. Jdem to. Takže v příštím videu očekávejte nějaký video z Railworks nebo z Train Simulatorů. Ještě nevím, jestli bude mluvený, ale chtěl bych se projet s Vectronem, nebo s něčím, nebo s Brailovcem, nebo s SM. Na trati Praha-Tábor, nebo i Jižní Express bych tam chtěl projet. Ale ještě nevím, nebo nevím. Takže tak. Ještě můžete napsat do komentáře, na jaký trati bych se měl projet a s jakou lokomotivou. Takže já už tady teda zabrzdím. Otevřu dveře. Počkám, než nám nastoupí pasažéři. A Davdo, ty jedeš do jaký stanice teď? Teďka jsem byl ze stanice Dolní Zálezli a teďka jdu do Malých Žernosek. Dobře. A já pojedu dále. Já jsem si dal nechtěně rychlý, kurva. To se vystřihne. Takže já jsem zpátky, už jsem si teda dal osobák a pojedu teda osobák z Hrobce do Ústí nad Labem. No, stává se. Jsem si říkal, proč mám to Oleško červený. Už to skoro bude. Musím bojíš, že to si to. Ale fakt se mi líbí ten nový Panther, co udělali. Protože se jim fakt poved.
No spíš na Natálii se to ved. Tonikovi. Na něm dělala jenom Natála. Je tonik, prej. Jenom na tom novém, jenom jako píše se tam je Natála, jestli to se opak můžu zeptat. Já jsem stejně mám to. To je jedno. Se ho zeptám, když tak mám v plánu se ho zeptat. Tak a odjíždím ze stanice Hrobce a pokračuju dál do Oleška. Ale úplně vidím, jak mi to tam hodí ten stůj. Moje příští stanice je Lovosice město. Aha, voda, tady koukám na tohle. Jinak všiml si, že na boku toho Pit Panthera, tak tam na tom vložáku je na těch tabulích zkušební jízda nenastupujte. Jo. Jo, až teď třeba. Jako včera asi. Takže vidíme se v Olešku. Takže já už přijíždím do Oleška. A co ty, Davdo? Já už přijíždím do Lovosic. OK. Zprostím. Tak. Já nevíde to, pan tady se poupe. Doufám, že to ubrzdím. No, kámo. Ale hej, však jsem to nepřejel. Tak to je postihlý, vole. To byla srajda, ztratím quest. Debilem. To úplně vypatlaný, kámo. Já myslím, že to jde na podvozky, že to je spřáhnout, vole. No to je na podvozky, to je jako... To je prostě... Myslím, jak ten pad. Mě protože ještě jak ten pad bude zasekli v tom nástupišti. A jo. Takže já pokračuju do Lovosic, doufám, že tam už zastavím. Hej, kdyby udělali kámo posázovský Pacifik do Train Simu. Jakože jak posázovský Pacifik? No jakože Čerčany, Praha, Helena. Takže trať 210 posázovský Pacifik. Oni prý budou dělat ten koridor teďka do Brna a do Ostravy a že chtějí do Karlových Varů. Bomba do Brna a do Ostravy, vole, do Karlových Varů, ale do Budějovic neudělají. Bomba. Doufám, že na to kouká někdo z Trainců, prosím, udělejte prosím trať z Budějovic do Rybníku nebo z Rybníku do Budějic. Nejlíp ze Sumerau do Budějic. Prosím. Takže vidíme se, až budu přijíždět do Lovosic. Takže já už teda tady přijíždím do Lovosic a vidíme se, až budu odjíždět. Takže tady se potkám s Davdou. A to budu brzdit. Hezky přijel. Takže já už tak
Tak já už teda odjíždím z Lovosic a jedu dál do stanice Lovosice město. Ten zvuk. Takže zatím, že já už přijíždím do zastávky Lovosice město a nejspíš to asi neubrzdím. Aha, tak dobrá. Já zase budu přijít do stanice Hrobce. Takže já už teda přijíždím a už teda odjíždím z Hrobce město a pokračuju do Malých Žernoseků. Co ty, Davdo? No, já už jsem teďka přijel do Hrobce. OK. Takže já už jsem za chvilku v Malých Žernosekách. Davda už teda... A mezi tím odjíždím z Hrobce a moje příští stanice už je Rolnice nad Labem. Já už přijíždím do Malých Žernoseků. Takže tak. Takže už teda přijíždím. Tady písknu pro jistotu. A brzdím. Já už tady zastavuju. No, takže už teda odjíždím z Malých Žernoseků a pokračuju dál do Dolních Zálezů a pak do Kreční stanice Ústí nad Labem. Mezitím já už jsem byl do Rolnic a svoji linku jsem ukončil. Takže vidíme se, až budu přijíždět k Dolním Zálezům. Takže já už přijíždím do Dolních Zálezů a dále pokračuju do Ústí nad Labem. Takže jak jsem říkal, očekávejte video buď ze hry Train Simulator, nebo ze hry Railworks, nebo ze hry, nebo něco prostě na Robloxu, můžete napsat do komentářů a napište tam teda, na jaký trati bych se měl projet a s čím, nebo jestli nějaký třeba osobák, třeba na Posádském Pacifiku nebo tak. Takže já už odjíždím z Malých Žernoseků a pokračuju dál do Ústí nad Labem. Taky očekávejte za nějakou delší dobu, nejspíš asi v srpnu, pokud to vyjde, tak můžete očekávat videa ze hry Transport Fever 2. Pokud teda budu mít peníze na tu hru, protože teď nemám peníze, protože jsem si koupil disk. Ale to je vedlejší. Takže vidíme se, až budu přijíždět do Ústí. Takže já se tady potkám s Davdou a teda vidíme se, až budu přijíždět do Ústí. Takže já už teda přijíždím do Ústí nad Labem a takže tak no. A potkávám se tady s Davdou. Čau. Takže děkuju, že jste koukali na tohle video a já se tady s váma společně s Davdou loučím, takže čau. Čau.